Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Ahoj, jsem Marcello a jsem zpět. Další, kdo mi volal, byl Gustav. Ahoj, Gustave. Ty mi nic nemusíš říkat, vím, co máš rád. Budem to spolu zase dělat v tom psím pelíšku pod rudou vlajkou. No jasně, vím, co máš rád. Dám si na noční stolek pěkně srp a kladivo a tím srbem, který bude pěkně navlhčený, tě oholím, abys byl pěkně sexy, hladce oholenej na tvůj 39. sjezdu ve. Vím, co ti nejvíc dokáže rozpálit, ale nebudem předbíhat, pěkně začnem předehrou. A to je plánování pětiletky, ty prase, jo, ale teď už půjdem do finále a tím finálem může být jen a jen zapsání nevinného člověka do seznamu. Got a secret, can you keep it? Swear this one you say.